Hasič 473, beton reparatur Mertl, Frštergte. Jedná se o cementovou reprofilační maltu na opravu betonu s výstužnými vlákny. Cementová malta je určená na opravy betonových konstrukcí a panelů především v pozemním stavitelství. Na stropy, schodiště, pilíře, balkóny a podobně. Zejména pro větší poškozených míst a výtluků ve vnitřním i vnějším prostředí. Tloušťka vrstvy se volí v závislosti na zrnitosti směsi. Zrnitost 2 mm, pro tloušťku vrstvy 2 až 20 mm, zrnitost 4 mm, pro tloušťku vrstvy 5 až 70 mm. Mezi její přednosti patří zvýšená odolnost proti prasklinám díky výstužným vláknům, optimální na veškeré betonové podklady, není třeba žádná penetrace, lepší modul pružnosti, menší riziko prasklin, lépe zvládne silnější tloušťky vrstvy. Mezi neméně významnými přednostmi nalezneme také zvýšená přídržnost podkladu, optimální vydatnost, u zrnitosti 2 mm možná aplikace pomocí strojního zařízení. Reprofilační maltu Hasič 473 lze hlavně použít při renovacích starých betonových i železobetonových konstrukcí. Lze ji použít také u nových staveb ve vnitřním i vnějším prostředí, například jako omítku na bednící tvárnice. Pro použití Hasič 473 je důležité na počátku prověřit stávající podklad z hlediska pevnosti. U staticky namáhaných konstrukcí je nutné při viditelném odhalení výstuže provést kontrolu odborným statikem. Kovovou výstuž je nutné řádně očistit a odmastit a poté opatřit antikorozním nátěrem přípravkem Refix Creteo Repair CC 170. Betonový podklad je nutné před aplikací Hasič 473 řádně navlhčit. V době aplikace Hasič 473 musí být podklad matně vlhký. V prvním kroku se provede vyrovnání nerovností a podkladu v tloušťce dle zvolené zrnitosti materiálu. V případě nanášení další vrstvy je nutné dodržet časový odstup minimálně 48 hodin. Jako povrchovou úpravu je možné opět použít Hasič 473 zrnitosti 2 mm, nebo Hasič 475 zrnitosti 0,7 mm. Zvolený materiál nanést na rovnoměrně navlhčenou předchozí vrstvu a při počátku tuhnutí povrchově upravit filcováním nebo hlazením. Po celkovém vyschnutí a vyzrání je možné provést konečnou úpravu ve formě nátěru. Nátěr by měl být vodoodpudivý se sníženou izolací proti prostupu CO2. Například hasit PE429 Silosan, který je možné dodat v barevných odstínech. Barva se aplikuje ve dvou nánosech s odpovídajícím stupněm ředění ředidlem PP401 Silco LF.